večer, dámy a pánové. Já jsem rád, že vás tady můžu přivítat znovu u naší sportovní Carlos Show. A tentokrát to bude poprvé fotbalový díl. Máme plno obrovských fotbalových velikánů ve svém národním týmu. Ale teďka jsme momentálně v tom koronavirovém období a jako všichni úspěšně si myslím, že s tou koronou bojujeme a že se nám daří porazit a že ji všichni porážíme, tak si myslím, že na úvod jako prvního hosta bude dobrý pozvat obrovského fotbalistu, olympijského vítěze a pána, co tu koronu porazil, a tím je Ladislav Vízek. Jeden z nejvýraznějších fotbalistů české historie. Ve sbírce má 3 tituly s Duklou, bronz z mistrovství Evropy 1980 a olympijské zlato ze stejného roku. Na trávníku bavil sebe i fanoušky a hlavně střílel góly. Těch ligových bylo i v součtu s francouzskou nejvyšší soutěží celkem 126. Po konci kariéry září co by hospodský i co by komentátor deníku Sport. Jeho hlas má v českém fotbale stále váhu. Dámy a pánové, potlesk pro Ladislava Vízka. Ten podělek, dobrý. Taky. Posaďte se kam chcete. A už sedím. No byste mi říkal, že jste, než jste přišel sem k nám, byl na tenisovém turnaji. Byl, hrál jsem, porazil jsem vašeho promotéra Ondřeje Novotného. No výborně, ten tady za chvilku bude, to si myslím, že zaslouží potlesk. Doufám, že to přizná. Tohle jsem nikdy nepil. To máte po tom sportovním výkonu, sportovní demolici. Nebojte se toho, když tak to řízneme vodkou, aby to mělo. Tak já jsem hostinský a piju něco jiného teda. Já trošku. Právě to o vás vím, že jste hostinský a to určitě dneska probereme, protože já jsem taky hostinský, taky mám hospodu. Nemám úplně zatím ještě takhle kladný vztah k tomu pivu jako fotbaloví fanoušci, ale já jsem vás uvedl tím vlastně, že vy jste, a to je teďka aktuální téma, že vy jste porazil koronavirus. Já si opravdu myslím, že jsem jediný v republice, který měl koronavir, protože furt se mluví, já jsem populární tím, že jsem dostal chřipku. Takže mě to docela vadí, ale jako samozřejmě na to odpovím. Vím, že se to stalo a že jsem sledoval ty statistiky a bohužel jsem v kategorii těch let, kde to už bylo riskantní. Takže oni říkali od 65 vejš, že jako ty lidi budou mít problémy. A mě je zrovna 65, ale bojoval jsem s tím a když jsem viděl ty čísla, jak to padá, a myslím si, doteďka si myslím, že tohle to je nemoc opravdu pro starší a starý lidi, protože mladým to prochází tělem, ani o tom nevědí, protože vím, že Šmíca mě nosil v obědy a žil jsem v domácnosti s manželkou, která je mladší o hodně. A nikdo to nedostal, to nebylo možné, takže jsem zjistil, že to je prostě jenom pro starší lidi. A já jsem se s tím popral dobře docela. Jako první týden jsem měl horečky, to jsem snět půl kila paralénu denně a koldrexy a hustil jsem to do sebe. Když mě skončila horečka, přišel z ničeho nic kašel, když jsem myslel, že mám to, ten trval taky týden. A pak přišla jediná kladná věc, nechutenství, ztratil jsem chuť, cit a vůbec jsem nejet a schodil jsem 11 kilo. To bylo jediný na tom koronaviru dobře, protože já jsem mohl schodit klidně 30 a byl bych rád, i když vidíte, že už to jako hostinský nabírám, bráním se tomu, ale ty kila jdou znova nahoru. Takže já jsem byl nejukázněnější pacient v republice. Já jsem nevyšel z domu, já jsem nevyšel z ložnice, já jsem spal i v roušce, to by mě Babiš pochválil bejval, že jo. Takže jako musím říct, že to trvalo 3 týdny a oddych jsem si, když jsem dostal negativní test, jako druhý den si mě pozvali znova negativní, protože říkali, že jako jsem to měl trošku víc. No a když jsem dokázal otevřít to a dveře a vyšel jsem si, tak ode mě všichni lidi utíkali, tak jsem si říkal, Hergot, nebojte se, já mám teď to plazma a já ty bacily odháním, takže buďte všichni klidní, ode mě to nemůžete chytit a já už taky nikoho nenakazím, takže myslím si, že jsem dobrý host pro vás dneska. Jo, určitě skvělý host, mně se líbí
ten váš pozitivní přístup k tomu, měl jsem chřipku, já jsem tím slavný, protože lidi se toho díky těm médium jako hodně bojej a hodně to asi vlastně poškodilo nás všechny a hlavně sportovce. Jasný. Nejenom sportovce, všechny, ale ty sportovní akce jsou dole, bez diváků, bez fanoušků, show. Teď se to pomalinku začíná vracet do normálu, ale víc takovýchhle pozitivních lidí, jako jste vy, a budeme v tom normálně rychleji. Ale mě zaujala jedna věc ještě, jak jste teďka říkal, že vám Šmíca nosil jídlo, to je vlastně váš slavný zeď, a já, my jak máme mezi sebou takovou rivalitu mezi těma fighterama, to by mě zajímalo, jestli i mezi těma fotbalistama, protože vy máte strašně moc úspěchů, olympijský vítězství, ale Šmíca má taky strašně moc úspěchů, Ligu mistrů. Říkáte si někdy v té hospodě, kdo z vás byl lepší fotbalista? No, dohod? Říkáme samozřejmě, že se hecujeme, když k němu přijdu na vínko, protože on hrál za Girond de Bordeaux, a víte, že Bordeaux je vinařská oblast, tak si přivez asi vagón výborného červeného vína. A myslím si, že už po mých návštěvách si ho začíná zamykat, protože já mu to konzumuju teda. A to jsou velké značky, to je Saint-Emilion Grand Cru, která lahve třeba stojí 10 tisíc, jo. To, no já to piju jako vodu a jemu to vadí. Takže jsem musel ubrat teď, ale když se dostaneme do vína, trošku ho rozpiju, tak najednou přijdou tyhle ty sásky a pre a tohle, já říkám, Šmíco, tolik medailí nemáš, jako. A on jeho trumf je ta ze Champions League, ta, když hráli v Istanbulu a 3-0 prohrávali s AC Milan, a on tam hrál velmi důležitou roli, ale já ho přebíjím olympijskou medaili, protože doteďka, a musím to říct i tady, si myslím, že zlatá olympijská medaile je nejvíc pro sportovce, co může zažít, protože ta atmosféra, ta olympijská vesnice. A tohle Šmíca nezažil. On odehráli pozdě a ani to neoslavili pořádně. Takže ta medaile je velmi cenná, ale je klubová a tohle to je národní, tohle to je hrdost a to mě nikdo nevezme. Takže nás rozsoudila dcera, která samozřejmě musí stát při mně, a říkala, už toho nechte, táta byl stejně lepší fotbalista a má lepší medaile, no takže tato utlá, i když jako si myslím, že... Tak doufejme, že až ho tady budeme mít, že to Šmíca teda přizná, no, stejně jako pan Novotný, že jste ho porazil. Bude se cukat, ale jako my říkáme taky, kdo byl lepší fotbalista. Je to zajímavý, já si myslím, že jsem byl lepší, on taky si myslí, že byl lepší, takže... Dcera to znova rozloustla, bohužel, že? Já v té kariéře jsem si vydělal tak na hospodu. Já mám takovou slušnou pivnici, on má dva hotely, takže podle toho by člověk si myslel, že je lepší, ale oni byli líp placený než my, takže já to dávám. To je skvělý téma, protože co na to říkáte, na ten vlastně nepoměr peněžní, že byste měli všechny tyhle úspěchy, ty peníze nebyly. Já to vidím tak nějak podobně na sobě, protože já si nemyslím, že trénuju o něco míň než ty fotbalisti, ale mám 10x menší plat, i když jsem vlastně přední špička českého zápasení, tak ty fotbalisti jsou úplně někde jinde, tak vy to máte takový podobný případ. Hráli jste stejný level, stejnou úroveň, ano. Dá se říct stejný úspěchy, ale finančně ohodnocený úplně nějak jinak. Máme pravdu, oba dva budeme mít pravdu, ale ne, že bych záviděl, ale prostě já mám smůlu, že jsem se narodil v blbý době, že jo, kdy jako jsme ještě v minulém století, kdy jako se neplatilo. Já bych si strašně přál, abych hrál dneska, protože venku... Já byl dva roky v Le Havru, v profesionálním fotbale, kde jako, a to musím říct, kde chytil jsem to na poslední štaci. Mohli jsme chodit v 32, tak jsem sehnal ještě přes Pragosport angažmá v Le Havru, kde tady bychom z fotbalu nezbohatli. A když jsem přišel a dostal jsem první vejplatu ve Francii, tak jsem si říkal, Ježíš, ty se spletli, tam jsou o 2 nuly navíc, nebyly. Takže tam jsem si vydělal pár peněz na to, abych si mohl koupit hospodu, musel jsem dobře investovat a tam mě vlastně drží doteďka finančně trošku nad vodou a nemám nějak. Když mluvíte o této době, tak než se o ní začneme bavit, tak já si dovolím pozvat vašeho sportovního kolegu, protože mě tam zaujalo strašně moc, jak jste říkal, že jste neodcestoval ven, tak váš kolega měl
možnost vycestovat ven, nabízeli za něj 200 000 dolarů a i když já jako reprezentuju Xiaomi, tak mě zaujalo, že za něj nabízeli i Siemens osvětlení. Takže ještě tenkrát takovej ten obchod a tím vaším kolegou, dámy a pánové, skvělý fotbalista Karol Dobiáš. Jeden z nezapomenutelných fotbalových bohatýrů, kteří v roce 1976 vyválčili v legendárním bělehradském finále zlatou medaili z mistrovství Evropy. Zahrál si i za pražské Bohemians, ale československý fotbal ho zná především jako klíčového muže Spartaku Trnava, s kterým pětkrát slavil ligový titul. Dámy a pánové, potlesk pro Karola Dobiáše. Pomůžu vám. Ahoj. Zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Těší mě. Mám velkou radost, že jste k nám dorazil. Jo. Taky vám naliju sportovní. Nemusíš. Nemusíš. Vy nevíte, co je dobrý. Jen to zkusíte, dobré. Budete chtít víc. Já to vyzkoušám, daj mi to teda sem. Nahoď, co chceš vědět. Jsem v stádiu zapomínání, víš? No já jsem vás sem teďka pozval v momentě, kdy jsme se bavili vlastně o té staré době, protože mě zaujalo, co jsem si o vás načet, vy jste taky měl možnost vycestovat, co se týče sportovní kariéry. Nabízeli za vás 200 000 dolarů a osvětlení Siemens, tenkrát ještě výměnný obchod. Jak to víš? No já jsem se trošku připravoval, já nejsem úplně vymlácená hlava, ještě zatím, já jsem se trošku připravoval a to Siemens mě tam jako zaujalo, to tenkrát byla nějaká značka, která tady asi nebyla, tak to, komu to nabízeli? To nabízeli slovenskému nějakému týmu, za který jste hrál? Od 18 let jsem začal hrát za Trnavu a hrál jsem 95 zápasů za rok. A samozřejmě rok 69 jsme hráli proti Ajaxu. Amsterdam, tam jsme prehrali 3-0, posral nám to Gerik, doma jsme vyhrali 2-0, to jsme nakopli Johana Cruyffa a toho vynesli. A to bol jeden môj najlepší zápas a měl zájem o mne Feyenoord Rotterdam. Prišli na jednání a samozrejme to, čo si řek, dali klubu prakticky 200 000 dolarov, umelé osvetlení Siemens, smlouvy som mal všetko podepsané, ale samozrejme komunisti ma nepustili na čele s pánom Himmlom. Tým pádom sa zavrela voda. V 70. roku po mistrovství sveta, na ktorom som bol, som hral pravého obrancu. Tam bol Migas, Šaňo Horvát a Hagara, nebohý môj spoluhráč. Nebáme sa o Adamcovi, Kvašťákovi a ďalším. A tak prakticky to bol taký veľký problém. 10 let Šaňo Horvát emigroval do Belgie, do nejakého Šarlo alebo do nejakého klubu a futbalový svet dal 10 let stop. Ostal vákum. Od 70 do 80 nikto nevycestoval. Ja som vycestoval medzi prvými, 32 let som musel mať. 45 zápasov za národné mužstvo, nebo byť na mistrovství sveta, čo som bol, nebo majster Európy, čo som, nebo olympijský vítezové. To boli kritériá. Jediný dostal výnimku od Solotky ze Slovenska. Buršlatón Ondruš v 31 rokoch došiel do Brug. Tak to boli takéto. Samozrejme, kritéria veľmi ťažké, že ja už som mal svoj zenit výkonnosti za sebou. Prakticky som 67-krát reprezentoval za Československo. A dneska hráči môžu ísť v 15, v 16, 18, ale my sme mohli ísť ozaj v 32 rokoch. Tak tenkrát byla určite iná doba, o tom sme se bavili. Mňa keď zaujalo, vy ste byl v Trnavie, pôsobil ste dlouhé roky a potom, když ste odešel do pražské Bohemians, tak vás nazývali ako slovenský zrádce, nebo tak nejak Trnaváci? Presne tak. To samozrejme prišiel pán Svoboda, Zdeněk z Bohemky, a urobili takú dohodu. Uvoľňujeme Karola Dobiaša od 1. do 6. prestupovom termíne. No a ja samozrejme som nevedel, že sa, vtedy som bol mladý, že sa Himmlovi som mal dať možno 10 000 marek a bol by ma osel pustil. Ja z vlastných skúseností věřím, že to vám tí Trnaváci asi neodpustili, pretože ja som Trnaváky zažil na stadióne jednou. Ja, když som dělal stadion za Tylou Wegem v Bratislave, tak tam na mne 5 000 Trnaváků řvali kokot, vémol aj kokot. Problém bol celkem hlasite. Ten, že 20 000 lidí pískalo, keď som mal míč, tak samozrejme smrť slovenskému zrádcovi. Takéto žily mali na krku, keby boli mohli preskočiť, tak ma zabijú. Ale taký je život. Ja som získal u fotbalu hroší kúž, im na len tak niečo nenasere, vieš? Kdy sme u té hroší kúže?
Mě by zajímalo, vy jste vlastně mistr Evropy z roku 1976, hrál jste vlastně s panem Antonínem Panenkou a v tu chvíli samozřejmě vy se určitě znáte, zdali jste se, když nastupoval na tu penaltu, tušil jste, že udělá ten pověstný vršovic dloubák, anebo jste si v duchu říkal, Tondo, nedělej to, ty vole, prosím tě, nedělej to, zkoušel to na tréninku, nebo překvapil vás všechno? Takhle, on to trénoval s Rušákom, s golmanom. No. Samozřejmě, to je taká príhoda, že jsme boli u Karla Šípa, Paškal, lebo já jsem soustružník, Tondo je soustružník. Já jsem tokár kovou, on je tokár kovu. A pane Panenka, co byste dělal, kdybyste tu penaltu neproměnil? No tak by se byl soustružník z 30 let praxi. Dobrý, dobrý. To byla velká drzost. Velká drzost. No, ale byl to vlastně historický... Tým sa proslavil. Já jsem se nabehal, on se proslavil. fotbalový moment. Když se bavíme vlastně o těch generacích, abyste tady zmínil, že jste to trénovali s Golmanem, tak pojďme si pozvat sem v vozovkách o jednu mladší generaci. Ku radosti mýho publika tady, jednoho Spartana, a tím je spartianský golman. Když v roce 2015 skončil svou bohatou kariéru, byl nejstarším hráčem v historii České ligy. Oblékal dres 4 pražských klubů, Slávie, Bohemians, Žižkova a Sparty, a oslavil 7 mistrovských titulů. 14krát reprezentoval Česko a z památného evropského šampionátu 2004, kde kryl záda Petru Čechovi, má bronz. Dámy a pánové, potlesk pro jednu z největších brankářských osobností posledních 20 let, Jaromíra Blaška. Já můžu, pánové. Taky ti zrovna jdu na liu, než děkuju, na to zapomenu. Děkuju, jsi poradím, čo se bojíš? Nevím teda, jestli to vypiju, jo? Já jsem tě uvedl jako tu mladší generaci, jsem si teda dovolil, ale... Tady proti pánům určitě. Ale ty seš takovej, jak jsme tady už zmiňovali, Jarda Jágr českýho fotbalu, protože ty jsi chytal do 43 let skoro. Ty jsi mě opravil, že asi 42 a 5 měsíců nebo tak nějak, ale 43 let, to je úctíhodnej věk na fotbal, si myslím. No, překonal jsem Pepi Bicena, myslím. Ten končil dřív než já, jako věkově. Ano. Takže já jsem teďko zatím nejstarší, ale zdá se mi, že mě někdo dohání z Opavy. Zavadil. Zavadil tě dohání. Mně se líbí to triko, který máš, Rocky Balboa. To jsem si vzal kvůli tobě. Rocky Balboa, to je hodně velká paráda. Co, to je moje mládí. V čem je teda ten trik? V čem je ten trik? Vydrží golmani díl než hráči, nebo vydrží, máš nějaký trik, nějakou životu? Vydrží díl golmani, ale je to hodně o štěstí. Já jsem měl štěstí, že mě během té kariéry v podstatě nepotkávali vážnější zranění, kromě nějakých šití na obličeji nebo takových, to znáš, že jo, asi. A prostě neměl jsem vážnější zranění, neměl jsem žádnou operaci a prostě měl jsem asi od pána Boha daný to, že jsem měl to štěstí a mohl jsem takhle dlouho fungovat. Tak to je samozřejmě s věkem ještě navíc si na to musíš trošku hlídat, míň ponocovat, víc trénovat a tak dále. O brankářích se říká, že to jsou takový magoři fotbalu. Co si o tom myslíte vy jako hráči? Je to tak? Říká se to o brankáři? Brankáře se ptát nebudu, ten se bude obhajovat. Co si o tom myslíte vy jako? Ne, já myslím, že říkáš pravdu. Jo. Dík, Láďo. Tak to jsem přesně moc chtěl slyšet. U nás to bylo tak, že golman a lavé krídlo. To se říká, no. Ale já jsem nějak úplně normální. Jsou ty golmani tahonem toho týmu, nebo? To bych neřekl právě, že to jsou právě tam zastrčený, stojí tam pod tím břevnem sami. U těch tyček je jim smutno a jsem tam něco chtějí vymyslet a vymyslet nějakou blbost, proto se to traduje asi. Já taky nevím, jak to takhle vzniklo, ale řada golmanů je jako opravdu trošku... Já si myslím, Láďo, že to je tím, jako víš, my se nesmíme bát, my musíme jít těm útočníkům hlavou pod nohy a prostě asi z tohohle to vzniklo, že prostě ten golman si řeknou, že to je asi trošku blázen. My keď hrávame karty, teď máme takú normu, že treba zo 2 hodín do večera do 9, lebo v 10 ja musí chodiť ze psem. A samozrejme, dodržíme pitný režim a tak ďalej a tak ďalej. Takže karty bol môj život, lebo keď sme chodili do Ameriky, samozrejme, neviem, či mám to povedať, lebo ne, boli sme chudobní, nemali sme prachy. Dali nám nejaké kapesné, predávali sme kryštál. Samozrejme, ja vám ukážem, ja som mal tašku. Kryštál nebo kryštál? Kryštál. To sú tie drogy kryštál, čo sa dneska prodávajú. Nie drogy, ne. Také podnosy, košíky, vázy, toto. A teď
Ja sa musím postaviť, lebo sme vystúpili v Peru a ja som bol naučený taška a kryštál. A ten lift boy otvoril tí dvere a hovorí, že tí kabele mi zebere u autobusu. A ja hovorím, pál do oprdele, ty to nemôžeš odnesť. Ja říkám, vypadni, otvor mi dvere. A ja som sa postavil a už aj som bol vo vnútri. No lebo sme nemali prachy, preto sme predávali kryštál. A jednou sváťa Božka mi říká, Patino, mám šestiramenný luster, kryštálový, říkám, Sváťko, to musíme rozebrať. To musíme rozebrať, to nejde ako vázu predať, lebo popelník, lebo dôzičky, to nejde. No tak sme ho rozebrali, no tak sme blbí, že sme zložili pietiramenný, ale aj ten sme predali. Švédsko, Fínsko, Norsko, Prohibice. Šampanské, vodka. A Amerika, kryštál. Všude ste si poradili. A ja som... Ešte doplním. Povedajte. Krásna príhoda s Tondom Panenkom, z mojej pupečná šnúra za 20 korun, ukazujem, za 50 predávam, lebo mu začíname říkať Christo Stojčkov, lebo už jenom stojí. A teď sme v Dubaji, 30. minúta, prehrávame 1-0, nám to nevadilo. A začali, lúčil sa 28-letý reprezentant Dubaje. My sa postavili, čekáme, dóza, klíč od baráku. Klíčky, 4, 5, 6, bujky, tie americké autá, bujky. Teď kamión, elektronika, nejaké, toto, ladnice, to, všetko kamióny. Teď obálky, tí šejkové, obálky mu dávali. Tondo říká, Patino, keď sa se mnou lovčili, dali mi za 300 korún koš, na ramená mi dali dres, dali mi čokoládového kohouta, kopli ma do ryti. Tak taká bola doba, my sme hrávali. Je vůbec ještě možný v dnešním fotbale nějak rozhodčím ovlivnit ten zápas, protože to na kamerách všechno je vidět. Myslíte, že to ještě v dnešní době jde, nebo že už se to podařilo z toho sportu úplně vymítit? Já si myslím, že to jde teď, že to šlo předtím a že ještě nějakou dobu to asi půjde. Jo. Já nevím, co by se muselo stát, aby ty rozhodčí byli pod takovým tlakem nebo v takové pohodě, aby si nemuseli někde bokem něco někde domů. Je tam lidský faktor, že jsou v tom velký peníze a podívejte ty sázkový kanceláře, jak to vypisujou. A to je i v tenise, si myslím, že tenisky jsem čet, že dostali by na dáno. Tam se to dá pustit, ale bez 11 hráčema a tohle v tom... To se dá. Já to doplním. Keď se prodává utkání, čo se stává, tak většinou bere prachy zadný stoper a golman. Dík, no, jsi žádnej. My taky, co jsme na boku, že já útočím, lebo jsem bol half, tak samozřejmě můžu taky pustit nějakého hráče, aby teda unikol a dal třeba z gól, ale většinou to jde středom. Máš pravdu. Já to vím. Já jsem se s tím tady nesetkal, ale vím, máš pravdu. Všechny prachy dostává golman. Tak peníze nikému nesmrdějí. Ty jsi Spartan a Slavii se teďka posledních pár let daří. Co se musí udělat pro to, aby ta Sparta se vyšvihla zpátky tam, kde byla? Budeme muset vyhnat Číňany, no. Jinak se to nedá. Je to těma, je to těma Číňanama, že to sponzorujou. Jsou prachy, nám jsou ještě poslali tu korunu, všechno prachy, nám tady kazej. Ne, to... Slavie bez Sparty, Sparta bez Slavie by neexistovaly a prostě Slavie teď je na vlně, kdy má asi nejlepší kádr tady u nás, asi má nejlepšího i trenéra, má nejlepší podmínky k tomu všemu, takže ať se jim daří. No. Šlape jim na záda Plzeň. Proč jim nešlape na záda Sparta? Proč Plzeň? Když teda se nebojíme o Slavii. Jestli máme čas třeba ještě tak hodinu, tak bychom si o tom mohli pokecat, jako proč ne Sparta. No, tolik času nemáme, máme problém nechtít, ne. Já jsem jenom nezasle, že jak jsem zabírat řeknu, téma Sparta, tak tady se to všude, Sparta Slavie se to mezi sebou bije. Já jenom řeknu, že mě to mrzí, no, že to tak je prostě. Ale to je tak asi maximum, co s tím můžu udělat. Sparta odmítla toho Jindru Trpišovského, že si najde lepšího. Tak si teda našli, odmítla Gulu, odmítla Brabce stopera. Mám pocit, že tomu Sparta moc nerozumí jakoby v zákulisí. Mají tam šikovného Rosického, asi šikovný není, ani nemá. Jakoby to odříct takovýhle jména, který fakt jsou dobrý a dá tam trenéra, který není dobrý. Oni si vybírají ty horší. Ty horší, nic proti Spartě, protože já si myslím, že
český fotbal vždycky stál na základech Sparty, protože to je asi zřejmě, teď řeknu, hned si dám facku za rohem, náš nejslavnější klub, jo. To asi jo, a reprezentace bez Sparty, já nevím, jestli je možná, ale není to dobře, takže Sparta je bolák trošku jakoby teď v téhle době a nemyslím si, že to dělají úplně dobře. Jako. Já jsem ti říkal předtím, že jsem byl minulý týden, Jirka Novotný slavil narozeniny 50. a tak jsme se tam sešli, asi 20 nás tam bylo kluků a byl tam i bývalý majitel, prezident Sparty Petr Mach a nějak jsme stali nahoře a já jsem mu říkal, kam? To je co? Nás tady stejí 20 Spartanů a ani jeden ve Spartě nejsme. No, takže zapomíná na tak, svoje legendy Sparta možná trochu. To jo? Je špatný. Je, já říkám, je spousta kluků, který to dělají dobře, chtěli by to dělat, chtěli by tomu pomoct, ale prostě tu možnost nemají, nedostanou. Ještě se vás zeptám, jak dlouho žijete teďka už v Čechách? Od roku 77. Od roku 77, to je dlouhá doba. A když hraje Československo fotbal, komu fandíte? No, to je velmi těžká otázka, samozřejmě. Musím odpovědat tak, že samozřejmě rád by som, aby aj Slováci, aj Češi postoupili. Remíza, ideálně remíza? Remíza je ideálna, remíza, ano, ano, ano. Lebo keby som došel na Slovensko, Slováci mi vynadajú. Dojdem zase do Čech, tými Češi mi nadávajú. Ale tady do Čechu. Ale ja vím, že tady žijem, ale žijem aj na Slovensku, chodím tam, mám tam rodinu, rozumíš ma? Tak ja im musím držať palce. Ale samozřejmě Čechom držím viac teraz. No, to není na Slovensku. To jsme chtěli slyšet. To se na Slovensku nevysílá, takže v pohodě. Já vím, že ne. To jsme chtěli slyšet. Takže Čechu. No tak já si myslím, že jsme tak nějak probrali toho hodně. Jak ty říkáš, kdybychom měli další hodinu, tak u toho fotbalu je si o čem vyprávět. Já doufám, že se k fotbalovým dílům budu vracet, že si sem pozvu hlavně vašeho zeťáka, že se ho zeptám, jak to teda je s těma... No doufám, že ho našteluješ to tak, jak mám mluvit, protože on ví, jak jsem mluvil já určitě. Takže on to bude vědět, že... A mu to radši řeknu. Jo. Mu to radši řeknu. Já mám takovou nádhernou jednu příhodu. Karol Polák, nebohý. Má taký hlas, že vraj, já mám, jak no, Karol hodně podobně Polák, máš, ano? No. A říkaj, tak co pán Polák, co hovoríte tomu rozdělení toho Československa? Do toho ma netáhajte, já jsem Polák. To je nádherné. Tak to je krásná příhoda. Takže já vám strašně moc děkuju, že jste dorazili a já doufám, že ve fotbale a v našich fotbalových show budu pokračovat. Moc krát vám děkuju. Za účast. Thank you.